Připrav se! Připrav se! Pozor! Pozor! Tunel, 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 tunel! Zpět, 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 zpět! No, to bylo pěkně super, opět. Tam je ta, viď? Tam je ta miska, no. Pozor. Super, ostřílky. Tunel, tunel, tunel. Tak, a jedeš. Jo, pustý. Ran, ran. Jo, za miskou ran. Bacha. A jak krásně skočil tamhle tu skočku bez té lačky. To bylo ty blbý, viď? Tak no, tady to je skočku. Je šikovnou. Hodně letěl. Jo? Vzor! Tunel, tunel! Ran! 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 Ty ani neskočil. Když to flákal. Chceš mě zabít? Dřív to rán. Jo, když to jako otevří rameno, jako aby šel na tebe. Pozor! Je to těžký, že? Pozor! Tunel! Ran! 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 Japinko, ne? Zapomeň. Ti rozuměl. Na závodech mi to teď dělal s Ačkem. Prostě tam nešel. Taky tam někoho viděl, nebo jen tak? Šel za miskou. Tak pojď. Pozor. To je úplně ta stejná situace.